spíme tam u nich, u Dohnalů. My spávame okolo Dohnalových. Tak tam oni tam mají takovou klec s papouškem venku. I majú na úlazu kuču kavesa papagajom. Já asi třikrát jsem se praštil do hlavy. Triputa jsem se udáril od té kavez hlavom. Tak mi to připomnělo jeden vtip. Onda jsem se sjetil jednou více. Tři synové dospělí opustí domov a každý jde po svém. Trojica synová ode z kuček, jer jsou več odrasli. A počase se sešli a chlubili se těmi dary, které dali své mámě. I za neko vrijeme jsou se našli ponovo skupa i chválili jsou se darovima, koje jsou poklonili s mami. Ten první říká, já jsem pro mámu koupil ohromnej dům, nádherný dům s velkou zahradou. Já jsem mami koupil velikou kuču, je ogrom, man vrt. A druhý říkal, já jsem jí pořídil Mercedes i s řidičem. Já jsem jí koupil Mercedes, a aj druhý káže, já jsem jí koupil Mercedes s jí savozáčom. A ten třetí říká, to nic není, víte, že naše máma ráda četla Bibli. A taj treći kaže, to ništa. Znate da naša mama je voljela čitat Bibliju? Ale už špatně vidí. Ali slabý njoj je vid sada. Takže se mi podařilo sehnat papouška. I onda sam uspio nabavit ty papagaja. Který umí mluvit. Koji zna pričat. A jeden kazatel ho 12 let učil. A jeden propovědník ga 12 godina učio. Aby uměl celou Bibli na spaměť. Celou Bibliu na pamět. Takže máma řekne papouškovi Jan 3:16. I onda máma kaže Ivan 3:16 papagaju. A papoušek to prostě správně řekne. I papagaj kaže, jer tako je Bog ljubio, bla bla. A brzy poslala ta máma těm synům takový děkovný dopis. I za neko vrijeme máma poslala synovima zachvalnicu. Tomu prvnímu psala, milý Marku, děkuju ti moc za ten krásný dům. Marku, dragi Marko, hvala ti da si kupio takvu lijepu kuću. Ale ja sam sama a už prostě ten dům je na mě moc veliký, stejně ali v jednom pokoji. Ja sam sama, znaš, i ta kuća je prazna, ja sam ipak samo u jednoj sobi od te kuće. Druhý mu napsala, milý Petre, děkuju ti za auto. Hvala Petre na tom autu, koji si kupio. Ale ten už nikam moc nejezdím a ten řidič je docela takový drzý. Ale já jsem več stará i nevozím nikde baš často i taj vozač je malo drzak, onako, machat. A tomu třetímu napsala? I tom třetím synu napísala. Nejdražší Johne. Najdražší Johne, Ivane. Přesně víš, co tvá matka miluje. Točno znáš, to já, tvoja majka ljubi, volí. To kuře bylo vynikající. To píle je bylo odlično. Ojoj. Lošče viděla. To je problém, když špatně vidíte. To je problém, když nevidíte dobro. Proto mám brýle. Za to jí mám na očale. Jirka taky. Jure isto. I Matiáš, Martin danas isto, prvý dan. Je to jenom vtip, ale ilustruje jednu skutečnost. To je samo víc, ale ilustruje jednu stvarnost. Můžeme mít něco, co je hodně vzácné, co je drahé. Můžeme mít něco vrlo dragocieno. Ale protože to dobře nevidíme, tak ale, to můžeme minout. Ale pošto to nevidíme dobro, můžeme to mimo jíč, fulat. A Bůh má pro nás připravené dobré věci. A Bůh je spremil za nás dobré, odličné stvary. Ale pokud je nevidíme, tak je můžeme minout. Ale jako jich nevidíme, my můžeme jít pored nich, mimo jich. Je takový příběh ve Starém zákoně. U Starom závětu je jedna příča. A tam byl aramejský král, který bojoval proti Izraeli. Tam je byl jeden aramejský král, který se boril proti Izraela. A vymýšlel léčky, jak toho izraelského krále chytit. I zmýšľal je zámke, ako by to k izraelského kraja čapá. Vždycky niekde číhal s armádou. Vrebal je niekde s armiom, s vojskom. Kam měl ten král cestovat, ale... Tam, kde je treba taj kráľ prolaziť. Ale nikdy ho nechytil. Vždycky ale nikad nie uspiel nejak uloviť. Vždycky ten král proste jel nakonec inám. Uviek taj kráľ na zadní čas išiel nikod drugde.
A ten aramejský král si už myslel, že má nějakého zrádce mezi. Je ta aramejský král je myslel, da ima nekog špiona tamo. Někdo kdo vyzraduje jeho plány. Ko izdajete plánové, koje on ima. Ale jeden z jeho služebníků mu řekl. A jedan od njegovih sluga mu je rekao. To je prorok Eliša. I taj čovjek se zove prorok Ilja. Který je v Izraeli. Elizej, pardon. Který je v Izraeli a ten ví o tom, o čem mluvíš ve své ložnici. I to je prorok, znáš, i on ti zná, što ti pričaš u spavačoj sobi. A tak se ten král, ten aramejský král, rozhodl zajmout aspoň toho proroka. Onda je taj aramejský král odlučio da barem tog proroka će uhapsit. Ten příběh je v druhé královské v 15. kapitole. Druhá kráľovina 15. hlava. Ale asi ho znáte. Vjerojatno ga znáte. Aramejci přitáhli a obklíčili to město, kde ten Eliša. Aramejci jsou došli do toho grada, kde je Elizej živio i obkolili su ga s vojskom. A ten služebník. Hovorio. Neboj se. Neboj se. Protože s námi je jich víc než s nimi. Jer s náma je više nego s nima. A pak se Eliša modlil. I onda je Eliša Elizeus. Elizeju i Elizej molio. Jo. Můžeš. A to klikat nebo houkni na něj a ti klikne. Klik. A ta jedno tam bylo asi nějaké. Je, to jsou, on, to jsou oni, to je on slikal, kad je bio tamo. Víte, co se modlil ten Eliša? Znáte, že se Elizeus molil. Hospodine, otevři jeho oči, ať vidí. Gospode, otvori mu oči, da vidí. Tam asi další. Hospodin otevřel služebníkovi oči a on viděl. I gospodin je otvoril slugi oči, on je viděl. Pohoří kolem Eliši bylo plné koní a ohnivých vozů. Planiny oko jsou byly plné vojské i vatrných kola. A otázka je, byl ten služebník slepý? Pýtaně, dali je taj sluga byl slep? Ne. On viděl normálně jako každý, každý jiný. On je viděl, on je gledal jako svako druhý. Ale Eliša se modlil, aby se mu otevřeli oči a viděl to, co nebylo vidět běžným. Ale Elizeus se molil, da mu Bog otvorí oči za ono, što nevidí svako. On skutečně uviděl Boží armádu, která byla na jejich straně. I on je stvarno uviděl Božu vojsku, koja byla na njihovoj strani. A teďko je to jenom zajímavý příběh, starý staletí. Ovo može biti samo neka zanimljiva priča stara nekoliko stotina godina. Nebo to je něco i víc pro nás. Ili je ova priča nešto više nego samo priča iz prošlosti. Tady je Žalm 119 a verš 18. Psalm 119, stih 18. David se tam modlí. Tamo David molí. Otevři mé oči, abych viděl úžasné věci ve tvém zákoně. Otvori mi oči, da vidím divné stvari u tvém zákonu. David se modlil, aby mu Bůh otevřel oči, aby viděl ty skvělé věci, co jsou v Bibli. David se molil, da mu Bůh otvori oči, da on vidí ty divné stvari, které jsou u Biblii. A David jistě ten zákon dobře znal. David je sigurno dobro znal, poznával četl, zákon, Bibliu. Četl. Čítal je. Ale stejně potřeboval, aby mu Bůh ty oči proto nějak otevřel. A i pak je byl svěstan, da treba, da mu Bůh otvára oči za to. A obě situace jsou si podobné v tom, že to byla modlitba za otevření očí. A te dvě situace jsou sličné u tome, da u jedno i drugo je byla modlitba za otvoriti oči. Aby bylo vidět něco, co běžně vidět není. Da člověk vidí něco, co normálno se nevidí. Nějaký rozdíl tu je samozřejmě. Neké rozlike tu postoje naravno između te dvě situace. Ten služebník viděl Boží armádu, která taj, viditelná nebyla normálně. Taj sluga je viděl vojsku, koja normálno se nije viděla normálnými očima. A David přestože četl slova, která viděl. I David i bez obzira što je čital slova, riječi koje je viděl.
tak stejně potřeboval, aby mu Bůh ty oči proto otevřel. I pak je třeba, da mu Bůh otvorí nějaké oči vnútorně, da vidí u tým řečima něco. Napadá vás někdo další, kdo se v Bibli modlil podobným způsobem? Se sjetíte někoho, kdo se u Biblii molí na sličan način? Još? Sjećate se? Ty to víš. On to ví. A kde? Výborná odpověď, děkuju. Jarda to umí, no. Jarda zná. Jarda zná. A poštol Pavel se modlil takhle. Pavle se tako molil. Apostol Pavel se molil istou molitvu. Ty modlitby, které máme v Biblii, nás můžou inspirovat v našich modlitbách. Te molitve, koje su zapisane u Svetom písmu, nás mogu inspirirat da se i my molimo na taj način. Někdy jsou to hlavně žalmy. Nekad jsou to pretežno psalmy. Psalmy? Ale... Psalmy li psalmovi? Psalme. Žalmy. Ne žalmy je, ale žalmy. Psalmy. Ale právě Pavel se na několika místech modlí za ty sbory, kam píše. Pavel se na nějakým místem má molí za zajednice, koje šalje poslanice. Modlíte se za sebe navzájem? Molíte jeden za drugog? Radíte to? Ne? Tak zkuste to. Dá. Dá. Zkuste to. Probajte. Modlíte se za Jirku, za Katku? Molíte za Jureta i Katku? Za Gorana. Za Gorana. Za Katarínu. Katarínu. Za sebe na skupinkách. Na kučným grupama jeden za drugog. Asi jo, myslím. Já předpostavím, dada. Ale někdy se za sebe modlíme zvlášť, když někdo má nějaký problém nebo je nemocný. A někad se posebno molimo, kad je neko u někom problému ili je bolestan. Ale věřím, že má smysl se modlit, i když je někdo úplně v pořádku, zdrav a nemá nějaký problém. Ale já věřím, da se treba molit, i kad je člověk zdrav i nemá nějaký problém. Podívejte se na ty Pavlovy modlitby. Pročítajte, pogledajte, kako se Pavle molí. V Efeským je to v první a ve třetí kapitole. U Efežanima je v prvoj i třetí poglavlju ta molitva. Filipským 1. U Filipljanima 1. A Koloským 1. I Kološanima 1. Ale já se chci zaměřit jenom na tu jednu modlitbu, která je v Efeským v první kapitole. Ale já chci se usredotočit samozřejmě na tu jednu modlitbu, která je u Efežanima. Danas. Tak, mohli bychom to zkusit. Klik. Ještě. Tak, výborně. Efežanima 1. 16 do 19. Nepřestávám za vás děkovat, když se o vás zmiňuji na svých modlitbách. Neprestajem zachvalovat za vás i vzpomínat vás u svojí modlitbama. Aby vám Bůh našeho Pána Ježíše Krista, Otec slávy, klik, dávám Bůh, Gospodina našeg Isusa Krista, Otec slávy, podarí ducha mudrosti i odkryvení i spoznaju Něga i prosvětlí oči vašeg srdca. Aha, dál, ještě. Abyste věděli, jaká je naděje v jeho povolání, jaké bohatství slávy jeho vědictví ve svatých a jak nesmírná je velikost jeho moci vůči nám. Da uvidíte, kolika je náda u njegovom pozivu i koliko je bogatstvo slave njegove baštine u svetima i koliko je prekomjerna veličina njegove snage prema nama. Zase klik. Klik. Da vam Bog, gospodina našeg Isusa Krista, Otac slave, podari duha mudrosti i otkrivenje u spoznaju njega. Tak, to už jsme asi dál moc, ale to je jedno. Pavel začíná tím, že děkuje. Pavle počíně svou molitvu, da se zachvaluje. Děkuje za ty, kterým píše. A tím můžeme začínat vždycky naše modlitby. Zachvaluje se za one, za koje se molí. I tím můžeme počet svaku molitvu, zachvalívat se za one, za koje molimo. A pak se modlí za ducha moudrosti a zjevení. I onda se molí za ducha moudrosti i odkryvenia. Jak víc poznat Boha Otce. Kako vyše i dublje upoznati Boga Otca. Jak poznáváme Pána Boha? Kako
poznajemo Boga Otca. Skrze jeho slovo, kroz njegovu riječ, také jak jedná Bibliju, v našich životech, kako on postupa, djeluje u našem životu, a v životech těch lidí kolem nás, a u životy má ljudi oko nás, ale to je jedna strana mince. Ale to je jedna strana kovanice. A druhá strana mince je, že potřebujeme zjevení. Druga strana je, da trebamo otkrivenje. Ježíš se ptal svých učedníků, za koho ho mají ostatní lidé. Isus je pýtal svoje učenike, za koga ga smatraju, čime ga drže, za šta ga drže drugi ljudi. A pak se ptal těch učedníků, za koho ho mají. I onda pýta učenike to pýtanje. A Petr mu řekl, ty jsi Mesiáš, syn Boha živého. I Petr je odgovoril, ty jsi Mesiáš, syn Boha živoga. A co mu na to řekl Ježíš? Isus je mu řekl, šta? To ti nezjevilo tělo a krev. To ti nije odkrylo tělo i krv. Ale můj otec, který je v nebesi. Ale můj otec, který je na nebesima. Ježíš učedníky neskoušel z toho, jak se jmenuje. Isus nije ispitival svoje učeníky, dali znaju, kako se on zove. Ale on jim dal otázku, která šla do hloubky. On je postavil pýtanie, které išlo dubinu. A kterou nemohli odpovědět bez toho zjevení. I na koju nisu mohli dati odgovor bez odkrivenja. Petr odpověděl správně. Petr je odgovoril ispravno. Ne, protože byl chytřejší než ty ostatní, ale protože se mu dostalo to zjevení od otce. Ne zbog toga da je bi pametný od ostalih, nego da mu je otac na nebesima dal to odkrivenje. A to je ta první část té modlitby, Pavlovi. I to je prvý dio té Pavlové molitve. Modlím se, aby vám Bůh dal ducha moudrosti a zjevení v pravém poznání sebe samého. Molím, da vám Bůh daje ducha odkrivenja, poznání jeho samého. Za upoznávání něga. Když půjdeme dál potom do 18. verše. Ako jdeme dále u stih 18. To můžeme klik. Klik. No. Tak Pavel se modlí a když vtáhneme ten dopis i na nás, tak za nás. Pavle nastavlja u svojej molitvi za nich a ako to uzmemo za sebe. Aby nám Bůh dal. Da nám Bog daje. Osvícené oči srdce. Tam je. Ne, není. Osvícené oči srdce. Prosvětlené oči srdca. Abychom věděli. Da známo. Jaká je naděje v jeho povolání. Kakva je nada u njegovom pozivu. Jaké bohatství slávy jeho dědictví. Koliko je bohatstvo slávy njegove baštine u svetima i koliko je prekomjerna veličina njegove snage prema nama. A jak nesmírná velikost jeho moci je vůči nám, to si teď řekl. Pavel se modlí za osvícené oči srdce. Pavle molí za prosvětlené oči srdca. Nevím, jak si to představit úplně. Neznám, kako to zamyslit. Ale myslím, že to znamená, abychom viděli to, co není vidět běžnýma očima. Ale myslím, že to značí, da vidimo ono, co se obyčným očima nevidí. Za otevřené oči. A jsou tam tři věci. Za otvorené oči i tři stvary jsou tam. Ta první. Prvá stvar. Da uvidíte. Abychom viděli naději v jeho povolání. Nadu u něgovom pozivu. Co pro nás má, jakou naději? Jakou nádu má za nás Bůh Otec? K čemu nás povolal? Za šta nás pozval? Víme, že máme naději v Bohu. Známo, da imamo nádu u Bogu. Nebo že on je naší nadějí. Da je on naša náda. Ale myslím, že někdy se nám to jakoby ztrácí. Ale myslím, da ponekad se to i zgubí. Nevím, jestli tady máte taky mlhy. Neznám, dali ovdje imate i magle. Jako máte nebo ne? Máme. Máte. I te kakve, i duchovne. Jak začíná v podzim, tak v Čechách jsou ty podzimní mlhy. Kad nastaje u Češkoj jeseň, onda ima puno magle. A někdy je taková mlha, že nevidíte silnici skoro. A nekad je taková magla, da nevidíte put. Může tomu něco pomoct? Může nešto pomoct. Třeba brejle se žlutým filtrem nebo mlhovky. I možná na očále sa nekým žlutým filterom ili neké maglenke. Já jsem asi před 14 dny plul na lodi.
prije 14 dana sam plovio na brodu. Nemám loď, to se mě lidi pak vždycky ptají, ale nemám. Nemám, nemám samo jeden brod, mám jich 5. Ale jeden kamarád má velkou loď a pluli jsme po Vltavě. Přítel má jeden veliký brod i plovili jsme po Vltavě rieci. Z Prahy asi 3 hodiny. 3 sata z Praga. A ráno v 7:30 i 7:30 jutro bylo vidět tohle. Jsme viděli ovo. Tady jsou takové lodě jako tři. Na desné straně jsou čamci zavězaný za obalu. Ale jestli je moc nevidíte, tak to je přesně tak, jak to bylo. A ako ich nevidíte, onda to je točno tak, jak je sam. A to je taj prízor. Ta řeka je docela široká, ale... A řeka je poprilično široká. Ale už tam byli nějaký lidi v kajakách. Ale več sú byli na u kajacima neki ľudí tamo. Tak sme museli dávať opravdu pozor. Onda sme mohli byť pažlivý, stvarno. A pak sa tam objeví takový most. I onda sa tam pojaví od jednom neký most. Trošku vidíte, jo? Ja, vidíte ga málo. Ale taky nebyl moc vidieť. A isto sa nie vidio baš puno. Fakt hustá. Váže byla gusta, magla. A teďkon ten most by měl být vidět lepší. Sačemo malo detail, malo bolje vidět taj most. Trošku je lepší, že jo. Je to s takovým jako žlutým filtrem. Stavil jsem nějaký žlutý filtr, pa se malo bolje vidí. A je vidět líp než předtím. Vidí se malo bolje, nego na onoj slici prije. A když jsme pluli dál, tak pak se tam plovili dále, úplně zvedla, nebo... I když jsme plovili dále i dále, onda se digla magla skroz otišla. Takže už skoro. Je vidět... Skoro, no. Není úplně pryč, ale už je vidět mnohem líp. Ale viděli jsme dost daleko. A myslím, že někdy v našem duchovním životě s Bohem je to podobné. Myslím, že u našem životu s Bohem je to nekad ovako. Některé věci, které jsme přijali, kterým věříme. Něké stvary, které jsme přichvátili, které věrujeme. Kterýma jsme si byli jistí. Které jsme byli uvěřeni. Tak najednou se ocitnou jakoby v mlze. Odjednom se nájdu te stvari kao umagli. Nejsme si jistí, jestli se to stane. Nismo sigurni, da li to još uvijek vrijedi. Jestli jsme si to nějak nenamluvili třeba. Nismo sigurni, da li to nismo možda sami sebe nekako uvjerili u to. Ztrácí se nám ta naděje. Gubimo tu neku nadu. Co můžeme udělat? Šta možemo napravit? Myslím, že apoštol Pavel dobře chápal, že takovýhle věci se stávají. Pavel je, myslím, dobro schvaća da se takve stvari događaju. A proto se modlil. I za to se modlil, aby nám Bůh otevřel oči. Da nám Bůh otvorí oči, abychom viděli tu naději, kterou máme. Da vidimo nadu koju imamo. Nejen nějak obecně, ale v těch konkrétních situacích, ve kterých jsme. Ne nekako občeni to, nego u toj konkrétnoj situaci, u tým konkrétnym situáciám. Ta druhá věc, to je další klik. Druhá stvar je druhý klik. Tak Pavel se modlil za otevřené oči, abychom viděli. Pavel se modlil, da imamo otvorené oči, da vidimo. Bohatství slávy jeho dědictví ve svatých. Bogatstvo slávy njegove baštine u svetima. Kdo jsou to ti svatí? Ko jsou ti svetí? Apoštolové. Apostoli? A ještě někdo? Fráňo i Maria. A to jsme Toma? Všichni my tady. To jsme svi my. My svi jsme svatí. Jsme svatí, protože jsme oddělení pro Boha. Jsme svatí, jer jsme odvojeni za Boha. Pavel se modlí, abychom viděli to bohatství slávy dědictví. Pavel se modlí, da vidimo bogatstvo slávy njegove baštine. A jaké je to naše dědictví? Kakva je ta naša baština? A nebo co je závdavkem? Šta je kapara, što je avans tog gdje tog te baštine. Kapara ili avans, ne? Šta je avans? Da, a ne, pitam, ali šta je to? Šta je predujam te baštine? Pro nas. Za nas. Bravo. Da? Rajko. Duch svatý, a Helena to taky říkala. Hej, ty jsi jisto to govoril. No. Já to viděl. Ale co je potichu, je slyšet na hlas. Níž ta, co se ticho káže, neče se, čuče se já glasno. Jo,
Závdavek toho dědictví je Duch svatý. Avans predujam té baštine je Duch svatý, koji jsme přijali. K tomu patří to, že každý máme nějaké povolání a duchovní obdarování. U tome je isto to, da neko svako od nás ima neki poziv i neka nadarenja. Bůh má plán s našimi životy. Bog ima plán s náma, neki plán za náš život. A někdy to taky nevidíme. A nekad ni to nevidíme. Nevíme, jaké to dědictví je. Neznamo, kaká je ta baština za nás. Ale Bůh tohle má a Pavel se modlí, aby se nám otevřeli oči a my jsme to mohli uvidět. A Bůh to má za nás a Pavel se modlí, da se nám se otvore oči, da to můžeme vidět. Někdy si nejsme jistí, jestli nás skutečně chce obdarovat. Nekad možná nejsme ani sigurní, dali nám z Bůh želi nadarit. Jestli nás chce použít. Da, nejsme sigurní, dali nás vůbec želi koristit. Protože si nepřipadáme dost dobrý. Jer smatramo, da nejsme dost dobrý za to. A to je možné. I to je moguće, da nejsme. Asi nikdo nebudeme dost dobrý. A vjerojatno nikdo od nás neće být dovolno dobar. Abychom byli dokonalí ve všem. Da by byli savršeni u svemu, pa onda by nás Bůh mohl koristit. Ale protože za nás zemřel Ježíš. Ale pošto je Jisus umro za nás. Bůh se na nás dívá skrze tu jeho krev. Jisus, Bůh nás gleda kroz Jisusovu krv. A my jsme pro Boha svatí a oddělení, použitelní. I my jsme za Boha svatí i odvojení. I on nás může koristit. To je taj žutý filter. Samo što je crven. Poslední věc je, že Pavel se modlí za otevřené oči. I zadnja stvar, za kterou se Pavle molí, da nám se otvore oči, da vidimo. Jak nesmírná je velikost jeho moci vůči nám. Kaká je veličina njegove snage prema nama. To, co Bůh pro nás dělá, není nějak omezené. To, što Bůh za nás radí, nije ograničeno. Jeho moc je větší než naše problémy, naše těžkoče. Jehova síla je větší než naše problémy i těžkoče. Když bych se zeptal, jakou moc Bůh má, tak asi řekneme ohromnou. Kad by pito vás svých, jakou moc má Bůh, věřatno svi by řekli ohromnou. Ale rozumíme tomu, že ta ohromná moc je připravená pro nás taky osobně. Dali rozumíme, da ova síla, ova moc ohromná je spremna za nás. Že to není nějaká teoretická věc? Da to nie je něco teoretické. Ale že se to týká opravdu tebe, každýho z nás? Da to je to se týče svakoga, tebe svých konkrétno. My si s mnoha věcmi nedovedeme poradit. Mnohé stvari nemůžeme řešit u životu. Ale Bůh jo? Ale Bůh dá. Pavel se modlí, aby se otevřeli oči, aby jsme viděli tu velikost tý boží moci k nám. Pavle moli, da nám se otvore oči, da vidimo veličinu njegove snage prema nama. A celá ta modlitba, kterou jsme vlastně četli, celá molitva, koju jsme čitali, tak se točí kolem těch otevřených očí. Vrtí se oko otvorených očí. Abychom viděli tak, jak máme. Da vidimo kako treba. A může se to týkat našich životů. I to se to může být povezano s naším životem. Že se modlíme za nás, aby se nám otevřely oči. Da se molimo za sebe, za nás, da nám se otvore oči. Ale taky za druhý. Ale isto tako za druhé lidi. Za ty, kteří jsou kolem nás a kteří nejsou zrovna nemocní, ale kteří prostě nějakou naději třeba ztrácejí. Za one, koji jsou oko nás i koji možda nisu bolesni, ale z nekog razloga možda je jim dobro, ale možda i gube neku nádu. A možná si klademe otázku. Možná si postavím opýtaně. Jak se nám ty oči otevřou? Kako nám se otvore oči? Jak se to stane? Kako se to dogodí? Jak se to dogodí? Uslyšíme nějaké fanfáry. Začujeme nějaké trube. Uvidíme anděly. Čemu vidět nějaké anděly? Asi ne. Věrojatno ne. Pokud žijeme s Bohem. Ako živíme s Bogom. Čteme jeho slovo, modlíme čítamo. Se. Njegovu riječ i molimo se. Počítáme s Duchem svatým. Računamo s Duchom svetim. Pak to pro nás nemusí být vlastně něco úplně nového. Onda to iskustvo otvorných očí za nás nemora být nešto skroz novo. Ale zároveň, i když s Bohem skutečně žijeme, ako s Bogom stvarno živimo, tak se můžeme dostat
do té mlhy. Ipak možemo se naći u magli, može doći neka magla u naš život. Kde jakoby nevidíme dál. Kada, kao da ne vidimo dalje. A ja si myslím, že se to stává každému. Ja myslím, da to se događa svakome. Mně se to někdy stane. Meni se to zna desit. Že najednou jako nevidím, co dál. Da odjednom kao da ne znam kako dalje, kud dalje. Člověk může udělat nějaký malý krok, ale nemůže prostě si troufnout jít dál. Člověk může napravit malý korak, ale nemůže se osudit jít dál. A pak se modlím. I onda se znám molit. A najednou se mi to otevře. I odjednom mi se počne otvárat to. Najednou odjednom ty věci jasně. Vidím stvari potpuno jasno. A tak potřebujeme, aby Bůh se nás dotýkal a ty oči nám otvíral. Ovo trebamo, da nás Bog dotakne, i da nás dotýče i da nám otvára oči. Mohli bychom to říct slovy apoštola Pavla. Mohli by to reči, řečima apoštola Pavla. To je další tam verš, 2. Korinským 5.7. 2. Korinčanima 5.7, jer po věri chodimo, ne po gledaniu. Chodíme vírou, ne tím, co vidíme. Když chodíme vírou, tak vlastně se díváme těma duchovníma očima. Kad chodamo u věry, chodamo věrom, my negledamo fyzickým očima, nego onima duchovným očima. Oním duchovným očima. A je to zřejmá souvislost s tou vírou. Očita je povezanost sa věrom ovdě. Takže když se budeme modlit, tak potřebujeme víru. Onda kad molimo, trebamo věru. Ale Bůh nám ji dává. A Bůh nám ji daje. A já jsem vlastně na konci a chtěl bych se modlit teďkon. Já jsem při kraju z propovědi, chtěl by molity. Aby nám Bůh ty oči otevřel. Da nám Bůh otvorí oči. Tam, kde to potřebujeme. Tam, kde nám to nejvíce treba. To se nemusí týkat každého z vás tady. To nemora, to se nemora týkat svakog od vás. Tuhle chvíli. U ovom trenutku. Ale pokud se tě to nějak týká. Ale u slučaju da se to týče tebe, da osjećaš to, trebaš otvorené oči. Tak se neboj do toho jít. Ne, neboj se, iči u to. Myslím, že to je modlitba za ty otevřené oči, kterou se budeme modlit možná celý život někdy. Moguće da molitva koju ćemo se molit, će biti molitva koju ćemo se molit cijeli život. V nějakých situacích. U nekim situacijama. Abychom viděli naději, kterou Bůh pro nás má v konkrétních situacích. Da vidimo nadu koju Bog ima za nás u određenoj situaciji. Abychom viděli, co Bůh dobrého má pro nás připravené. Da vidimo šta dobro Bog pripremio za nás. Abychom viděli, že Boží moc k nám není nějak limitovaná. Da vidimo da Božja sila prema nama nije limitirana, ograničena. Abychom se na sebe dívali skrze Boží slovo. Da gledamo Ježíše. Gledamo sami sebe kroz krv Isusa Krista. A na druhé, abychom se taky tak gledali. I da gledamo druge isto kroz krv Isusa Krista. Tak jestli něco z toho, o čem jsem mluvil, jestli k vám nějak mluví, jestli vám to nějak... Ako nešto od ovoga, o čemu sam govorio, vám je progovorilo i osjećate da je to nešto povezano s vaším životom? Tak můžete přijít a já, pokud vás bude víc, tak někdo další, bychom se rádi za vás modlili. Voli, želím da dođete ovdje napred i ako će vás být puno, molit će se više nás za vás. To nebude čas na nějaké pastorační rozhovory. To neće být vrijeme za neko savjetovanje. Ta modlitba bude asi poměrně krátká. Molitva će biti vrlo krátka. Protože věříme, že Bůh to bude dělat. Jer vjerujemo da će Bog baš sada to radit. Amen. Amen. Jarda, Nanda, Luboš, Nap. Jo, Jo. Katjo, pojď taky se pomodlit.